na zadním kole. Je tam. Po trávníku to tolik neklouže.
je tou zkratkou pro pěší. Ta je pěkná. To se vystřihne. Stehna nebo koleno? Taky. Jsou na tom dost podobně. Thank you.
Dobra.
ksichtu. Šoupací. Šupáco ze strany. Ano. Klidně jeď. Já tě možná dojedu. Ale spíš tě předjedu. Musím si vyčistit brýle. Ten se s tím nesral. Chtěl zastavit nebo jít vlevo?
blbej povrch. Asphalt. Pes. Přijďte si tého psa, nebo vám ho trefím. Tak jo, novej top speed. 70 až? Tady to není přehledný, co? Radši ne. Dobře. Špatně jsem tě slyšel, takže nevím, co jsi říkal. Thank you.
můžeme přijet na hlavní, no. No, už vidím hlavní. Tak, doprava. Možná na to parkoviště zatím naproti a já si sundám tu kameru, jo?